Ahoj kamaráde, vítej SS Aute. Ahoj, tak já to teda pustím už teďka, no, nějaká ta minutka napřed nebo pozadu, to je snad jedno. Tak jo, já jsem se rozhodl dneska, nebo včera jsme se bavili se Zmijákem, že by možná bylo fajn tu Diablo 2 dokopnout a dát si v sobotu dlouhý stream Anomálky, protože už chystá Zmiják další rozšíření svojí rilzóny a tentokrát s novou verzí toho Odyssey engineu se mu povedlo rozšířit ten svůj modpack poměrně jako nebývalé, takže já sám jsem na to jako zvědavej, co všechno tam dostane a jak hodně se mu to povede posunout. Tak doufám, že nebude. Cože? Aha, tak já mám asi nějaký problémy s připojením na Battle.net. Divný. Tak já Battle.net schodím. Já jsem měl nějaký problémy s připojením, když jsem zapl kompa. Tak já spustím Battle.net znova, on se asi od té doby nepřipojil. Sakra, už jsem online, super. Já dneska můžu streamovat takhle brzo, protože jsem nachcípanej, bral jsem si dovolenou, abych zůstal doma. Do teďka jsem se vlastně, něco jsem uklidil a jinak jsem jako odpočíval. Takže bych měl být dneska den až do večera. Těžko říct, jak dlouho se mi povede, jako jak dlouho budu schopný mluvit. Naštěstí teda nemám jako nějak. Silnou rýmu, spíš jako nějaký vírový svinstvo jsem chytnul. Jako mám sucho v nose, sucho v krku. Mě tam jako pálí a mám možná lehce zvýšenou teplotu, ale jako nic špatného. Je to takový onemocnění na odpočívání a na relax, no. Tak jen takhle jako zlehka. Tak, OK. Diablo bude asi moc nahlas, co? Já ho tady trochu stáhnu. Tak aby mělo být v cajku. A hraju sám, no. Já jsem to rozehrál s Monimem a on jako nějak jako měl čas tak nějak jako střídavě. Já jsem taky často jako, to je taky zase moje chybička, často jsem jako zapomínal se mu ozvat docela dřív, abych se ujistil, jestli má čas nebo ne. Je to takový naprd. Chtělo by to jako víc lidí, než to hrát ve dvou, ale já to také dojedu asi jako na single, pak bych si to rozhodně ještě někdy rád zahrál Diablo 2. Třeba jako za kouzelnici nebo takhle. Rozhodně se tomu jako do budoucna nebráním. To pak bych to chtěl potom koupit třeba i Sinátorovi a dát si to i s ním. To mi mohla být docela prdel. OK, další kopas.
Nějak po těch letech jsem ho zapl charakter, za který jsem vlastně Diablo hrál vždycky. Za Dual Wield Barbara, to je build, který jsem stavil jako po každý. Nebo nejčastěji já jsem to dohrál i za kouzelnici. Jo. Ještě za někoho. Já bych to dohrál jenom za Barbara a za kouzelnici. Je to možný. Pomocnice tuhá, jo? Sakra. To jí mám stíhat léčit, nebo co? Kde jsou ty levely? River offline, teda teleporty. A ten bude až někde v chrámu, sakra. Ten nebude takhle blízko. Já nemám líp, vlastně mě ho dává nějaký item, sakra. Ten líp aspoň na nějakým levelu bych si měl taky pořídit. Dělej, sejmi ho. Ty vole. Už je tuhá. To je hodně rychlý, sakra. Yeah.
Má být to chtělo vygamblit nějaký pořádný luk nebo něco. Rezistence ona má docela vysoký, jako oproti mně. No, ty lighting 11. Šestač, 12, 2 a 4 damage. To ne, není navíc, to není vlastně živelná damage. To je prostě 6 až 12. OK, tady nic. Ukaž. Už asi nemůže, co? A jak už je nemůže, tak to jsem jen tak prosral pár peněz. 3 až 10. Robou teda nechci, ten má nízký základní damage. Až 23, to už je docela pěkný. Sakra teda. Až 23 plus 1 až 9 lightning damage, jo. A to není špatný úplně. Já zároveň nemám dost peněz na to, aby... No, tady to se mi... Tady mám 4 až 32. 3 až 29. Zatím jí dám tohle asi. I'll put that to good use. 1868 damage. Dobře. Teďka budu muset zase tyho seslit prachy. Protože každá smrt stojí docela dost. No při nejhorším tady prodám. Těžko říct, ne, je, jak dobře se to prodá ty šutry. Já tady mám nasyslený. Trošky dávají zmetku, tak. Okej, ty vás stáhni se.
jsem zase u té pekelní výhně. Je tamhle ten podělaný kovář. Čistím, tak ještě musím skočit portálem teda pro ten Mephistův Soulstone. Krucinál? Hej. Výjimička posraná. Tady je. Šutrajs. Teda peněz. Možná bych to neměl chodit prodávat jí, sakra. Vodíračce. A perfekt to pas. OK. Cool. Aha, tak si udělám perfect diamond. Stop, to attack rating není špatný. A škoda, že jenom do štítu je to plus 19 do rezistencí. Nad perfekt už nic není, co? Třeba superb. OK. Sbírka kamínku by byla.
nějaká na té publice taky po dlouhý době. No. Edgebow. Docela hovínkářskej teda. Se. Já nevím, jestli mám ještě na Diabla sakra, ale... Nebo už na Diabla spíš. Chudej. Tak, já si hodím na chvilku be right back, protože si musím odskočit na záchod, za chvíli jsem zpátky. Ah, ok, no ano. Tyjo, jsem v půlce na cestě za 28. levelem. Já to teda půjdu vymlátit ještě semka. To trošku možná natáhnu, ať se jako... Ideálně bych se potřeboval dostat na ten 30. jako, než se dostanu k Diablovi. Potřeboval ten skill s rezistama. No to je piráta. Jo, vidíš to. Ahoj. Co pak, kámo? Hrál by se mnou potom Diablo nikdy? Nevím. Třeba. A třeba něco jiného, třeba Majka. Třeba nikdy, jo. Třeba jsme to pak mohli dát na střídačku. První Majka. Že by se hrál na střídačku jeden týden tohle, druhý týden něco jiného. Jo, první Majka. Jsme vlastně nedohráli, jmenovala to hra, kterou jsme hráli. Ty Heroesy. Jo, jsme dohráli na stream. No, to jsme hráli hot seat, to jako se nějak moc... Dá se to dohrát, takže porazí všechny, no, asi. Asi. No, už nevím, ale to jinak zase tak moc dohrát. Takže bych byl skoro na konci. Myslím, že ano. Pa. Jdu s kámo. A počítač taky potřebuju já. Je až moc výkonný na tebe. Jo, potřebuju na své retro hry. Jo, potřebuješ. Na čem jiným bych hrál třeba Duma. No, a čem jiným? Duma jedničku nerozjedeš na tomhletom. Možná to nerozjedeš ani na ty nejvýkonnější detaily, na tady to ne. Takže to nerozjedeš určitě.
starý. Pak hlavně prosím tě, pirátku, nezapomeň včas vyklidit pračku, jo? Jo, starýho Duma, Gulánky, to, jak se jmenuju, Bombermana, abych se na tady tom neujedeš, prostě chápu, neujedeš. Proto ti ho vezmu. Čus, troubí dílko. Já nechci jabčík. Ne. Co tady? 4 až 25. Je to ještě docela v pohodě. Nevím, že tam takovej skok obtížnosti teda opatrno níž. OK, kdo to vejdu.
overburdened. Congratulations, hero! Surely even Diablo himself sensed the fury unleashed when you smashed his brother's soul stone. Time has come to hunt down and destroy Diablo himself. Okay. But beware. The Lord of Terror is not to be underestimated. He single-handedly destroys the town of Trisrum. Corrupted the last noble hero who tried to stop him. This time, you must defeat him for good. Only by destroying the soul stone which he carries will his spirit be banished forever. Good luck. Though this be our darkest hours, it may yet be your greatest moment. Mm-hmm. Nagradit. I
Já si pak budu muset nainstalovat asi normálně. Já si to nenainstaluju, krucinál. Já v tomhle kompu nemám mechaniku. Musel koupit externí. Tam není ani v caseu pozice na mechaniku. Asi bych si chtěl nainstalovat teda tu původní Diablo 2, protože mně přijde, že tady ta remasterovaná verze má nějak ořízlou grafiku v tom té původní verzi. Takhle to myslím jako nevypadalo. Zmiňáku. No, měsíc. Měsíc není planeta, proto se mu říkám měsíc. Je to měsíc, měsíc. Zdárek, já tady zatím grindu na ten 30. level. Protože už jsem odemknul ten poslední pevný portál a to už jakoby, pokud si to dobře pamatuju, tak přímo jako u chrámu, kde je potom Diablo. Takže to se tady potom jako to... A před Diablem bych už jako rád docela měl ten... Měl ten skill odemčený, protože se rozhodně bude hodit. Rád bych u něj chcípal potom jak na běžícím páse. OK, tak s citátem, jo? S citátem na rtech. Sakra. Tak se jako můžu vrátit do nějaký lokace třeba z třetího města. Co pak zmiňáku? A, šampioní. OK, nějaký dobrý loot. Nic moc, ale... Tak jako ono to občas není od věci si a jako v práci v rámci pracovního nasazení trošku jako odpočnout. Ale zase, ať vám to jako furt jede. Tak doufám, že si teďka jenom jako v rámci nějakých objednávek a podobně jenom oddechnete na chvilku a se vám to zase nějak jako rozumně rozjede.
To vidíš, to jsem ještě neviděl. Když tak, jestli máš nějaký odkaz, tak to hoď prosím tě na Discord. Já se pak rád kouknu. Já jsem dneska vyloženě jako odpočíval, no, kromě toho, že jsem umyl nádobí a udělal jsem... Takže se to propsalo do novinek, OK. Já jsem dneska ani jako nekoukal moc na Discord. Já jsem vyloženě odpočíval. Umyl jsem nádobí, udělal jsem oběd a pak jsem jako se tady válel a dával se trochu jako do cajku a upíjel čajík a podobně. A stejnak jako je to takový nic moc. Před streamem jsem si dal radši jako prášek na moji váhovou kategorii, teda co si budem povídat. To jsou prášky 2, alespoň. Tak oni byly i fotky nějakého toho zraněného týpka, co si někde v garáži jako to, co se kurýroval někde v garáži a pařil tam Elden Ring, že jo. To jsou taky prostě mladí borci, že jo. Se těší na Stalkera. Plnou knihu. 1-2 cold damage. Co tady mám? Damage navíc, ok. No, je to na hovno. Místo toho, aby spařil stalkerský mulťák a nadával moskalům, posílal moskaly na chůj, tak musíš ty kretény střílet. A oni si nedají pokoj a nedají. OK, izu a po druhý.
Buťův projev, jo. Mně se tam líbilo to, nevím, možná to bylo z nějakého jiného projevu, ale viděl jsem nějaký jako sestřih, kdy on říkal, že prostě zásadní problém je, že Západ prostě Rusku závidí a proto je jako nenecháme na pokoji. A někdo za tady tuhle tu skvělou hlášku tak dal jako nějaký sestřih zajímavých lokací z Ruska. Vypadalo to docela vtipně. Já jsem to retweetoval teda, abych to měl na Twitteru. Bych to pak mohl hodit taky do toho. Do... OK, booty. Na Discord. Tak jo, no. No tak budu mít 28. level, ještě dva levely, sakra. Já fakt budu muset někam jinam. Do toho třetího aktu ještě zabít jednou Mephista, nebo já nevím. Tady mám už, myslím, ty největší varianty těch shooterů. 1,40 lightning damage, ten lightning damage je takový nevyspytatelný. No. Jako 19 ke všem rezistencím je fajn, ale já nepoužívám štíty, sakra. Komplet set? Ne, ani zdaleka. To jen tak nebude. Ty unikátní věci, ty jsou hodně jako vzácný. Jako za celou hru jsem potkal asi jenom tři nebo čtyři. A měl jsem štěstí, že dvě mě vypadly teda ze stejného setu, no. A těch setů je spousta ve hře. To fakt jako nepadá jen tak, no. Jeden řádek víc na pásku se vyplatí docela dost.
Já potřeboval bych přidat něco jako na výplatní pásce. Co si budeme povídat? Ale to bychom asi potřebovali všichni. Zkusím ještě tady po schodech vejš, tak se ho vrátím do nějakého toho, asi do toho třetího aktu, do nějakého toho kurástu nebo někam tam. Super, 28, no. Potřebuji ještě dva levely nahnat. Právě no. Ten 30. level bych chtěl mít ještě než půjdu k Diablovi. Na návštěvu. To je skal. Ten potěr je docela travnej, ne?
Kurva. To se nic, ty vole. Nic tady nepadá. Super, ty bych mohl pomalu už dealovat, jako. Tak mám dva skilly, pak tam nahrubu přímo ty dva, nebo do té doby budu mít 4 volný. Je fakt, že je tam teda potom jako... pro jednotlivý bod, myslím, potřebuješ různý jako... level. Greetings.
battle you a champion. Ty jsou taky trošku epic. Tak. A hlavně se. Tady mám pěknou postupku. Ne, to můžu nechat vlastně. A ne, teďka bude ten hranatej vlastně. Je nic. Tak jo, tak si jdu zablbnout do toho třetího aktu. Potřebuji vytáhnout ještě ty další dva levely. To jsem si nějak nevšiml. To mi něco uteklo. Proč ode mě všichni zdrhají? Kouzlo, to musí vypršet. I can't carry anymore. Když už to tahám, tak to něco dělá, OK. No to jsem se moc teda nepohnul v těch zkušenostech.
Jo, všiml jsem si, jak jsem ještě nechtěl do města. Greetings. I'm surprised you made it back all in one. Truth be told. Ten má taky fast attack, jo? 3 až 16. 11. Ne. Možná lepší, když se teďka zase vrátím do toho pekla, ty vole. By se to mělo možná aj restartovat. Když projdu takhle mezi aktama. Ty mi se zase chce srát. Já budu muset odběhnout.
Tak, za chvilku budu zpátky. Tu. No, tak, dobrý. Tak, snad se to restartovalo, no. Aha, my jste tady zase přehodili. Jo, přehodil jsem výstup. Já ne... No, tak. Proceed, hero, into Terror's lair. Know that Diablo's innermost sanctum is hidden by five seals. Only by opening each of these seals can you clear your way to the final battle. Jo, dokud neprolomím ty pečetě, tak si to tady můžu mydlit, jak chci. Ok, jo, nejdřív tady bude tady tato. No, tady by ještě měly být takový zajímavý lokace. Kovaný za portálama, pokud si pamatuju dobře. Za takovýma zvláštníma těma branama. Já to ani nemám lahvičku. Na baby. Hej. Hej. Ha. Ještě se to dá restartovat teda tak, že bych vyjel ze hry. Do hlavního menu a pak to znova spustil. Celý obejít, jo, to se mi moc nechce. Ta chatěčka by se pomalu měla spawnout ke mně, tak. OK, OK, trošku jatka. Nedropujou nic pořádného z metci. No tady už velkal jsem čili. OK, jsem si někoho natáhl tímhle taky.
Ale ani tady z těch typů mě přijde, že jako pořádně nic nedostávám. A co se týče jako expů, tak je to docela mizérie pomalá teďka už. Jo, takže bych si ty brány pamatoval v době. Já si ten level teda pamatuju jako dost delší. Bohužel na to nic není, no. Na rychlejší expování. Maximálně jsou jako nějaký ty šrajny, který ti přidávají bonus k expu, ale to je všechno. Vaj zlou, co je pryč rychle. Bylo by fajn, kdyby odsaď vypadla teda i Clive, tak. Upsí. Hello. Ričku, nezlob teďka. Co zase se mnou potřebuješ řešit? Pirátku. Že jsem si říkal, že by se mi ten stůl radši měl pokoji. Tak proto, že ten stůl, který tam mám, zabírá hrozně moc místa i tak prostě, takže se mi dá v krvou bezpůj. Já vím, no. Nábytek potom. Tu postel dáme pryč, koupíme ti tam nějakou normální, která se tam vejde. Na šířku pokoje. Ne, takhle na dílku, abys tam měl víc místa, jo? No. Čau. Čus. To kradení životů na hit je docela hustý, no. To se docela hodí. Já tady to můžu taky prodat. Plus 14. No. Teďka kupovat nic nebudu, kromě tady kamarádky. Tady to není. Tady byly občas jako normálně lidská kostra tam byla. Tady v té původní grafice. Aha, tak jenom výjimečně.
Explorera. Samostatně nejsou problém. Ale když se jich tam nacpe jako debilů, tak je to docela soda. Společnice už je zase mrtvá. No a co jsem dostal za odměnu? Lahvičky a aspoň prachy, ty vole. Tady to bude s prachama těžký, ty vole. Zajár milkou nejdu. Já musím potom koupit flášky zase. Super. What do you need? No. Tak co tady mám? To je zbytečný, ty vole. Jak se zasekávají ve zdech, kretény. Zase je mrtvá. To má teda životnost, ty vole. Tady je diablův pentagram. Hm.
OK, tady je první pečeť. Druhá pečeť. Já myslím, pokud si to pamatuju správně, tak pokud když prolomíš nějakou pečeť, tak se ti tam spawnou ještě další potvory. Takže já si to tady nejdřív jako oběhám a vyčistím. Má na sobě vpír jako ta tvora. Možná se jde tady blíž teda ten. Tak. Co je tuhá, ty vole. Hajdu. Nedropuju ani obyčejní jako základní kouzelný předměty, ty vole. To je docela osé tady. Nevím, proč tady jako nerfnul tak výrazně ten drop. To je poslední hlavička tady. Do hajzlu. Sakra, to vypil. Krucinál. Já to omylem vyžunkl místo toho, abych to hodil do pásku. Ty vole. Tak kurva. Já jsem mrtvá. Do hajzlu. To už tady moc nepomůže, no, asi. Ona, myslím, nemá špatný, jako i tamy.
114. No, taky tam teda něco dám, ty vole. Co třeba? Jsou třeba poison resist, lightning resist, kolik tam má děr? Dvě. Osmdesát do attack ratingu. Čtyři do života. Že by? Čtyřicet jedna do života. 302, no teďka má skoro stejně jako já, tak aspoň něco vydrží snad, ne? Zíno. Bude to asi na každý hod pentagramu jedna pečeť, co? Takže jich asi bude pět. OK. Vypadá, že to funguje aspoň trochu. Jo. No, tak můžu už akorát breakovat ty pečetě. A po každý se snažit se dostat nějak z té pasti. Jo, fuck. Teďka jsem do jedný naběh. Tolik zmetku a dvě hlavičky jako dostanu. Kurva. Ten drop je tady úplně na hovno, ale totálně. A
am overburdened. Vezmu prostě to, co tady mám, no. Aspoň nějaký prachy najít musím. No, identifikovat nemám, co? A 7000, to není tak špatný. Aspoň něco. Dává stojí 700. Jsem 10 000 mám po těch pár smrtích, tyhle. Že potřebuje prachy a i na to, aby mohl umřít, tyva, ten hovno. To by mohla být dobrá důchodová reforma. Chceš umřít? No, zaplať. Nejsou. Tak já to hecnu, no, třeba to diabla dám takhle. Ach jo. Tady z těch je aspoň nějakej loot. Musím teda vždycky asi jako portnout k nějaký jiný pečeti. Snad jich nikde nebudu mít nějaký velký nájem. OK. A longbow, jo, je dobře. Šest až 24. I'll put that to good use. 31 až 100 damage, tak je lepší, no. A tam je ještě 5 až 14 fire damage a 1 až 23 lightning damage. OK, je lepší, ano. Thank you.
Tohle jsou největší kreténi asi. Sorry, kámoško. Sakra, ono je tady furt dost. Už nemám prachy, že jo? Proto mě to bere tak málo. No a mám posledních pár peněz. Ale to teďka nebudu prodávat ty věci. Level a půl bych potřeboval, ale na to asi jako už peču. Spíš potřebuju to. Dobrý. Díky. Ok, všich tady bude tu pár, tak třeba dám. Jako pomalu na tu společnici asi můžu kašlat spíš. Ne. OK, 20 táců, dobře. Beru. Když mě okolí zraňuje. Já jsem snowflake tank asi. Ten náramek, to dřív, aby ti to počítalo, abys mohl chytat bez telefonu a počítalo ti to kroky. Myslím, že se tím dalo jako nějaká barevná signalizace. To je z doby, kdy jsme ještě to Pokémon Go, jako jsem tam i hráli, no. Soudí, ale asi to bude vybitý. To asi určitě, no. Jak mi to tady nabít? To se nedá nabít, tam musíš koupit baterku do toho. Hej. Diablo. No a? Počkej. Kde seš ty, hnusáku velkej? Já jsem tady a nejsem hnusnej. No, možná trošku.
Oh, ne, ne, smaží, smaží, toto smaží. Vidíš, to je za to, že jsi neříkal nic na Zavři dveře, hučí tady pračka, kámo. Si jo, ale ono není dneska moc důvodu, proč by to někdo kupoval. Tak. Kámoška tam rychle zařve, jestli tam bude s ním. Dobrý. Ne, tady od toho musím pryč. Hej, OK. Pak, o to. Do prdele. Na ní se můžu vysrat, ta mi tady moc nepomůže. Mám tam ten, jo, mám ho tam. Portál. Táhni od toho portálu do hajzlu. Ne, do hajzlu s tím běž. Ty vole. To je lulin. No, tak to je přesně tenhle ten gameplay, který si pamatuju. A sranda je, že všichni ostatní bráchové je docela cajk a ten Diablo mi vždycky dává takovouhle čočku, ty vole. Bych potřeboval fakt ty rezisty, bez nich je to docela takový márný. Tak. A vezmu si taky ty lahvičky si nechám jako nouzovku. Jo, může také vyházet. Je dobrý, ono pak bude umírání zadarmo. To zase není tak, že by se jako to, že by to bylo jako nějaký úplný game over, když nemáš prachy na smrt. To jsem si tak dělal srandu. Asi by to byla zajímavá mechanika, ale naštěstí ne, no. Ty debile. Ty vole, jak moc bokem musím kliknout, sakra. Aby bylo jasný, že chci běžet od něj. Já jsem tam ten, jo, je tam portál, OK. No, má už třetinu za sebou.
nebo senit o portály. Pak budu muset koupit portály, ale nevím teda za co. Jo, tak to je jediný štěstí, ty ještě, aby regeneroval. Pirátku. No, já mám teďka docela dost těžkou pasáž, abych ocenil, kdybys mi tady každých 5 minut vstupoval do toho. Pirátku. Když jim se pokoj, tak najdu nějaký věci, co po mě chce. Ach jo. Je to zločinec. Nevím, co dělalo u mě. No, asi jsi to půjčil. Lidi. Hail to you, champion. Už nemá prachy na lahvičky pomalu. Já nakonec nechci dělat to, co jsem musel dělat jako několikrát. Vždycky akorát si vyléčit u té baby a... Třikrát po sebe to teďka bude žázet, jo. Fakír jeden. To je zase fronta mrtvých barbarů, ty vole. Kdyby tady zůstávaly všechny ty mrtvoly.
Uf. To bylo těsné. Jako fotbalistovi džíny do prdele. Už nemám čajík. 35 zlatých. Jen dobrá zpráva, umírám lacino. Špatná zpráva, nemám prachy na lahvičky určitě. Ne, jedna lahvička stojí 350. Tak snad ho zabiju. Snad se mi ho povede zabít dřív, než mi dojdou portály. Když jsem to hrál poprvé, tak jsem musel chodit už aj pevným portálem. To byla vůbec jako rezličina. Tahni do háje, mě to nebaví tam, kde tam je. Ti tam budu obíhat, vole, v tom lahu. Zelenej. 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 Nemám chvíčky. OK. Ne. Ne, moje portály. Čekaj, tady je nějaká lahvička. Zelený Diablo, zelený, zelený. Kreténa, zelenej. No dobrý, teďka už ho dorazím. Hej, jestli mě dřív nezabije. Já jsem zapomněl udělat portál. Ještě je pátý akt, no. Tak mám čas dneska jako do 10 nebo do 11 třeba to dát. Good to see. I knew there was great potential in you, my friend. You've done a fantastic job. Though my ancestors often struggled against the three evils and their minions, I've always lived a shut-in, scholarly life. I'm glad that my wisdom aided you. Now, I wish to leave this place. Though heaven's gates are a marvel to behold, I hope I won't have to see them again for many, many years. Please, talk to Tyriel about leaving this place now. Praise be to the light. You have accomplished the impossible. Diablo and Mephisto have been banished back into the black abyss that spawned them, and the corrupted soul stones are no more. However, while you were fighting here, Bale remained behind in the mortal realm,
building an army of hellish minions. Now Bang's army is searching for the World Stone, the ancient source of all the Soul Stones and their power, while leaving behind a wake of destruction. They have forged deeply into the barbarian homelands, heading directly for the summit of Mount Ariad. Bale knows, mortal hero, that is the very site of the blessed World Stone. Now, enter the portal I have opened for you. It will take you to the barbarian city of Horogoth, the last bastion of order on the slopes of Ariad. What do you need? Ty vůbec pro jakej char? No to jedno. ...1469. Defense jasnej, no. Magic damage reduced by one. I'll put that to good use. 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 Bych řekl možná, že bude lepší to, co má. Sice jako defense nižší, celkem jako dost, ale má o 60 jako životů víc s tím. Nebo o kolik. Tak. Give me the stone, and all is forgiven. Give it to me, Marius. Take it. I'm glad this is finally over, Tyrael. Look what the stone has done to me. You haven't failed, old man. You've done exactly as you were meant to do. However, I am not the Archangel Tyrael. Bail. No.
To je docela dobrý překlep. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Ty vole, jak tam můžou v oficiálních titulkách udělat takovejhle dementní překlep a ještě to tam nechat, ty vole. Ach jo. Ne, to je jeho Soulstone. Jemu jde asi o to se dostat k tomu kapnu světů, ze kterého byly ty soulstony udělaný. Ale... Pak by se mu možná mohlo povízt nějak infikovat a propojit to... Propojit jako pekla s tím světem smrtelníků. What? Mně se to jako uspí během animačky, jo. Sakra teda, pardon. Bail! The gates of Sesheron have stood for eons beyond remembrance. And you shall not breach them now. Remove your foul demons from our lands. We stand on the side of light. You shall not be allowed to reach Mount Ariat. And that which you seek will not be yours. Enough! Enough! I shall take your position into consideration. Well, it seems your terms are not acceptable.
To jsem neviděl. You have traveled far only to return home to us, barbarian. Oh, much has happened in Haraga since you left. Our homeland is hardly recognizable with so much evil about. Yet I've managed to survive so far. You've seen your share of suffering as well, I'm sure. Seeing you again, alive, does my heart good. I shall pray that you can help us out of this hell. Bale has laid waste to our mountain and its denizens. His minions continue to attack our town, while Qualkek and his men have proven helpless to stop them. Bale is still out on the mountain looking for something, but I know not what. Nilathok is the last survivor of the Council of Elders, but I'm afraid he has not been himself lately. The other elders sacrificed themselves to place a protective ward around Haragoth. If Nilathok is curt with you, it is because he feels responsible for our situation. He does not relish sending more of our people out to die. So much has changed since you've left, that I see little hope for us in this life. If you need healing or a potion, please come to me. See Larzok for weapons, armor, and repairs. Nilathok, despite his disposition, may be of some assistance with other wares. Finally, Qualkek, our man-at-arms, leads Haragoth's remaining forces against Bale. Okay. By Bale's demons. Catapults rain death just outside the town walls. Bale himself travels up the sacred mountain, having left in charge here one of his most vicious generals, Shank, the Overseer. A ruthless taskmaster, he lashes his own minions into suicidal frenzies on the battlefield. If you wish to prove yourself to us, destroy the monster Shank that commands those infernal catapults outside Haragoth. If you manage to do this, return to me. Okay. Co mi to tam sype z mijáku? Aha. Cože? Ne. To první je z nějaký, teda to druhý potom kreslím, to je z nějaký hry. To se mi zdá, že ještě nevypadá tak špatně ten druhý obrázek. Ale ten třetí a čtvrtý, to je docela jako vtipný, no. Tady jsou všichni moji barbarští bráchanci. In the path of Bale, the Lord of Destruction, lies in ruin. These barbarians must indeed be the legendary guardians of Mount Ariat. They're a proud, hardy people. Don't expect to be greeted warmly. Strangers here rarely are. Perhaps... Oh, I'll take this. Let's click on. Well, well.
The siege has everything in short supply, except fools. Why would you seek this place, stranger? Are you a vulture come to loot the bodies of our fallen warriors? Regardless, this is no place to make a name for yourself. The mountain is ours to protect. It's only a matter of time before Hell's legions are routed. Okay. They gamble it, yo. I am Qualkek, the senior man at arm. Afternoon. Všechno asi. Jop. The time has come to cleanse my homeland. Ty vole, budu si muset vzít mikinu, je mi nějaká zima. Proč mě udělali takový jeli to? To moc nerozumím. No. Tak. Já si skočím objednat čaj u Alexe a natáhnout mikinu, za chvilku jsem zpátky. Jo, no. Ale tak přece nemůže vypadat jako žádný záporák. Tak co prostě udělali. Nemůžeš vzít jako něco takového a udělat z toho záporáka přece. Thank you.
Jo, zase. Ne. Zase server maintenance. Tak bude zase anomálka, no. To nemůžu dohrát na jeden zátek, tyjo. Jako je vidět, že za tyhle ty kretény je daleko víc jako zkušeností. Se to zase pěkně hejbe docela. Levelování. Čtyřicet, jo? I can't use that. Nemůže, to je přímo akorát pro Barbara, OK. Ne. I'll put that to good use. Ani náhodou. Tady tohle to je jako první lokace u toho města, kde jako ta simulace bojiště, to se mi jako hodně líbí. To se jim dost jako povedlo, že tam vidíš aj přímo jako nějaký ostatní barbary, jak tam sekají ty monstra. Dost to přidává na té atmosféře obleženého města. Kdo? No, tady. To je NPC, to jsou NPCčka normálně, ty jsou aj v offlineu. Co kámo? Máš až kterou svým koníkač. Máte kterou hlavě, ti stačí ten tvůj. Nezlob, napadej, čus. Can I help you? Thank you.
malej. Sedmnáct. Nic moc, no. Nic, z čeho by se dalo upgradeovat nahoru. Pardon. Diablo mi teda dost jako vysámuje zásoby lahvíček. A finanční zásoby a všechno ostatní. Řežbička. Jo, tak tohle činá, než se tím vyjednáváním omílí. No, no. Abych se možná Číny zeptal, jestli teda v tom případě jako uznávají samostatnost Tajvanu. Bylo by to asi jako docela sranda vidět ty protálí ksichty.
Tajvan. Tajvan je... tam je vlastně jediná legitimní čínská vláda, že jo? Ale tohle to jsem slyšel o Číně, že tam jako vypínají Fortnite. Mají o víkendu jako mají hodiny dvě Fortniteu a pak to jako vypínají. Já si myslím teda jako obecně, že co se týče jako komunismu, tak jediná přijatelná forma jako komunisty, tak je komunista, který se rozkládá a obohacuje půdu, ale... tři bodíky. Si tady syslím na tři úrovně toho. Natural Resistance. Hello. At your service. No tak ty plátový zbroje se asi vyplatí brát vždycky. To je docela pěkný jako 16 000. No, ono nejde ani tak o barvu, jako spíš o ten raster, ne? Ono jako každý CRTčko mělo stejně jako panely LCDčkový, tak mělo jako dost jiný barvy kolikrát. Tyjo, tady tyhle ty taky, ty vole. 25 000 scepter. Sakra. To je to úplně obyčejná paladinská zbraň, ty ani to nikoho zelní.
Já už mám zase jako nějaký prostředky, no. Konečně. Hej. Bál, myslím, není zas tak drsnej. Právě myslím, jako co si pamatuju, tak nejdrsnější býval jako Diablo vždycky. No, uvidíme, no. Tady je dozorce, tam je dobře. Mám na ní 12 minut, teda jo. OK. Nech mi kámošku. A ty šipy jsem nechtěl. Ne, to nevýbuchová. Tak ne, potřebuju. Nebudte vám ten luk, sakra. Mám taky otázka, jak dlouho ty servery na tu údržbu jako vypínají, nebo třeba by stalo za to dát si akorát pauzičku. Potřeba aspoň ten portál jeden. Já nevím, kde je, jestli je v této lokaci vůbec. Tady to vypadá ale, že ne, docela poctivě jsem to tady prolezl. Portál, jo.
Huh? Nice. Tak jo. Quest logoš. Já tady budu zachraňovat. Zachraňovat zajatce. You're an even greater warrior than I expected. Sorry for underestimating you. As a token of my appreciation, I will craft sockets into an item of your choosing. And from now on, you'll get the best price for all my wares. Do čeho bych si mohl nechat přidat sokety? Do toho a narvat si tam rubíny na navýšení životů. To by docela šlo. Tady ty zbroje se už zbavovat nebudu. A už přidávat sokety nemůže, že jo? Nemůže. Tak kolik mi jich tam dal? Jeden. No ano. Co s tím? A i tak. 31 životů, ještě bych si možná počkal. Nebo 24% navýšení šance na magický předmět. Tak budu hordovat magický předměty, no. OK. To jde. Tady je děda. My concerns have turned to my men taken prisoner on the battlefield by Bale's demons. I hate to think what's happened to them. As you journey up the mountain, keep your eyes open for my soldiers and bring them back to me if you can. Okay. Tady skočím rovnou za Charsy teda. Imbue a tady si vylepším. No magic. A sakra. To musí být obyčejné, jo. Třeba obyčejný bráško, ale to nevím, kde najdu teda. Tak jo. Tak já si dám teďka půl hodinky pauzy a od osmi pustíme zase tu anomálku. To přece jenom budeme potom sobotu jako dotahovat. No ano, ten pátý akt, myslím, v sobotu bychom mohli během toho večera dotáhnout. Tak jo, zatím. Čus, čus. Za půl hoďky u anomálky. Čau, čau.